Zdar se, John, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady pod mořskou hladinou, tudíž z mořského světa. No a my pokračujeme víceméně tam, kde jsme minule skončili. Já se ještě podívám, tady sedneme na krokodajla a podíváme se, jestli náš anglerfish je tady v pořádku. Nevšiml jsem si, jestli nám pošel nebo ne. Myslím, nebo takhle, respektive doufám, že ne, protože samozřejmě chvilku jsem tady nebyl. Ale nepíše mi to tady jméno a to je špatný. Já píše, dobrý, takže anglerfishe máme. To je pohodička. Já už půjdu touhle stranou. Nahážu si na sebe zase podvodní armor a už podle vybavení můžete vidět, že se bude dít něco velkýho. A to velký bude to, že půjdeme pro toho mosa, tu 145. Doufám, že se zadaří. Byl jsem se tam podívat před natáčením, je tam, takže to by mělo být v cajku a v klidu. Já půjdu prvně k tomu, prvně k té tamovačce, já jenom doufám a prosím všechny, aby prostě, co to je, tady, to je 55 mos, ok, 55 mos se mi nechcem, co je tady tohleto, to je 130 mos, ok, 130 mosa nechcem, chceme 145. A já se tady pokusím proplavat kolem toho všeho hnusu, co tady je. Otevřeme tohle. A já si myslím, že budeme mít teďka obrovskou... To je on. Tady tohleto bílý stvoření, bílej Mosasaurus. To je on. Akorát teda jde toho po nás víc, než bych jako si přál a než bych si představoval. Au. No, dámy a pánové, tohle bude zajímavá akce. Hele, musíme prostě trošku vyplavat, musíme trošku odplavat pryč. A počkáme, až ztratí zájem ty ostatní. Ty zkusíme vybit nějakým způsobem. A zkusíme se podívat prostě na toho mosa, tu 145. Bude to trvat dlouho, bude to trvat nějakých 30 minut, takže tady určitě budeme mít střih. Tyvej, dívejte se. Ok, a tady to je co? Tady to je plesio. 55. No holci, tady asi budeme muset sjednat malinko pořádek, ale tady vidím, že po nás jde... hele, tady ty mosové a tohle to všechno, to není dobrý prostě, to není dobrý. Jako tady po nás jde strašně moc věcí, dívejte. Dívejte, kolik toho po nás jde. No, tak snad se zadaří. Já tady zkusím vyplavat nahoru. Jo, tady ještě žraloci. Oni by tak navrch jít za mnou neměli. A tamhle to je co? To je ta 130. OK, to je ta nechtěná záležitost. A my poplaveme tady dolů. Zkusíme si tam natáhnout tu 140. Ta by měla být tady. Jo. Tak pojď, macku. Pojď, macku, pojď. Tak. Pojď tudy, tak, to je vončo. To je vončo. Pojď. Pojď tady. Aha. Takže se nám tady chytne plesio. A jeden i druhý. A my plesy ale nechcem, takže pojď tudy. Pojďte, vyplavte od tam ven. Se vám asi to rozdám posléze. Prvně potřebujeme natáhnout toho mosa. Prvně musíme natáhnout toho mosa. Au. Kde je ten mos? Pojď. Ježíš Maria, tady furt budou prudit tady ti dementi. Tak. Člověče, já musím vymyslet něco, jak to udělat tak, aby prostě... Hol, tady toho budeme asi muset postavit víc, no, aby neprudili. Pojď, mosáčku, pojď. Pojď, mosáčku, pojď. Dívejte. Au, ještě úhoř. OK, plav, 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 plav. To
to je neskutečný, tohle to fakt. Poté sem vy blbci. Já vás natáhnu tady. Tak za ten kašel se omlouvám, ale... Bohužel jsem z toho celý takovej jakýsi špatný. Tak, dívejte, Plesio, ten jde pryč, Mosák, OK. Mosák jde pryč. A blbý plesiosauři se tady budou motat, já se tak těším, až budeme mít toho mosa. Je tady tak vymelu všechny, strašně. Tak, hele, ti jdou za mnou. Ten by teďka taky mohl. Ne, to není on, to je ta 130, kde je ten velký? Tady. No, vy se teda budete držet u sebe, jak tu pouni, že? Ještě tady je další. No, ty pojď, ty mě zajímáš. Tak, ty pojď, ty mě zajímáš. Tak, ty pojď, tak, to je on čo. Tak, ty tam necháme někde za sebou. Tak, tam si spawnuli samozřejmě další dva, že? Pro velký úspěch. Tak. Jediný, kdo za mnou nejde, je ta 140 mos, jako. Tak, pojď. A plavem si dolů. Doufám, že se tady vlezete. Pojď. Jo, a vpluje sem. Vpluje sem ta 130. Ach jo. To jsou tady tihleti blbci. OK, ale teď to vyšlo dobře. Protože po nás jsou jenom ty hnusy. A ty já otáhnu tady někam dál. Pojďte za mnou, pojďte. No pojďte, pojďte. Tak a já se těším na toho mosa. Jak to tady vymelu prostě všecko na hnusáka úplnýho. No pojďte, pojďte, pojďte. Já si doplním mezi tím staminku. Pojď, pojď. Pojďte, pojďte blbečci. Tak tady to je co za mosa? 130 další, OK. Tak, já to tady udělám fintou fňa. Znamená, vyplaveme na vrch. Tak, sem už by za náma jít neměli. Staminu máme. A teď prosím, prosím o jednu věc. Jenom natáhni 145 mosa. Natáhneme do tamovačky. Zavřem ji tam. A pak by to mělo být všecko v cajku. Už konečně. Doufám, že ta 130 se od tam vymotala. Ach, jo. Hele, mo se tam vleze, to je dobrý vědět. Dívejte, ty vole, další plesio, to je prostě jak u blbečku na dvorečku. Tak, ty pojď sem. Ty seš to, co chci. Ne, to je 50. OK, budeme tady muset udělat krátký proces. Tady s mořskýma dynama. Nedá se nic dělat, prostě to hold budu muset ukousat. Dostanete víru oba, když o to tak moc stojíte. Já vás prostě normálně sejmu. Já vás prostě normálně sejmu. Tak. Jak jsme na tom s HPčkama? Blbě a ze staminou taky. Ach jo, pojď, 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 pojď. Šup. Fuh. Máme u sebe, máme. Pojď, já tě vyhýluju. Saprlot, tak to jsem si teda myslel, že to bude jednodušší. Pojď, aspoň 2000 HP, čekať máš. Čověče, budeme ho muset malinko poexpit asi. Tak pojď. Tak pojď, dělej, dělej, dělej. Tady tu 20 ti ještě dáme, na 2,5 ať jdeš. Tak, dobrý. A my plaveme zpátky dolů, protože potřebujeme našeho bílého mosa do tamovačky. Prosím, nic jiného nechci. Tak, a kde je ten mos? No, oni tady budou plavat oba prostě.
55, 130. Kde je ta 140, se ptám. Ah. Můžete mi někdo říct, kde je ta 140? Ty vole, to snad není pravda. No nic, tak vemem tady tohleto Datsuna. Bude tady někde. Uvidíme ho. On bude plavat tamhle, vsaďte boty. To je taky 130. OK, berem tady tu 130 a už na to... Já už na to nemám nervy. Tak pojď. Hele, 130. To je který? To bude teďka určitě ten druhý, že? Jasně. Ty brďo, já fakt nevím. Pojď, jdeme odplavat úplně do pryč. Tady je, ne? Jo. OK. Elektropus, OK. OK, OK. Jasně, hryzni si. Co by ne? Tak. Dívejte, co všecko za náma jde. Já potřebuju, aby za náma zůstal jít jenom tady tenhle ten. Jdeš? Jdeš? Žeby, konečně. Žeby jsme ho konečně dokázali přijmout ke spolupráci. Pojď. Je, dívejte, tam je zase ty plesiové a tady ten trash. Ty vole, to tady prostě bude smrdět, jako. Tak pojďte, já vás tady natáhnu, co půjde. Ty vole. To jako nemáme šanci. To jako nemáme šanci na tyhle ty. Se tady z toho vymotat nějak jako normálně. Že ten je až poslední. Tak, co tam dostaneme teď? Jo, zase prostě plesio se tam musí nadspat. Ty brďo, dívejte, on tam je. Au, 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 a teď teda dostanu bídu, teď jsem mrtvej, ne? Utíkej, utíkej, Janzo, utíkej, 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 utíkej. Ty vole, tak to ne. Tohle to budeme muset udělat malinko jinak, dámy a pánové. Já jdu na povrch. Já jdu na povrch. A tohle to budeme muset malinko rozbit, ten jejich gang, takže... Uvidíme, co se nám podaří. Musíme se prostě na to připravit. Já ho musím vyhýlovat. To hlavně. Protože to už je jako, to je špatný. To je špatný, to co se tady děje. Tak. Šup. Hop. Boty. Šup sem. A... Tohle a chestplate. Tak. Musíme ho jít vyhýlovat. Půjdeme tady na pobřeží normálně. Ho hýlnout a musíme mu dát nějaký levely, protože takhle... takhle to nepůjde, no. Tak. Hele, potřebujeme damage určitě od tebe teďka. Co je tady tohleto? Hele, easy maso. Easy maso. Co to je? Netopír mě tady bude prudit jako. Já si prdel nebo co? Tak jdeme tady na souš prostě, protože pod vodou to asi neví jak spím jako. Tak.
Hilni se, kámo, jako zbylo mu strašně málo mu zbylo. A to jako nechci riskovat, vidíte, kolik tam toho odpadu je, jako. Neskutečný množství toho tam je. Už tam byl z půlky prostě zaseknutý, ale musíme to trošku pořešit tady. Teď mě pod vodu, co tady je, žraloci, manty. Mě to zajímá, ty poce. Tak, ještě jsem si vzal tohle a ne toho kapra. Nicméně, možná bychom si na tu čistku, to bychom možná mohli udělat, a to asi zkusíme. To asi zkusíme. Já tam vemu eunemidy. Jsem se normálně rozhod. Takže chvilku mě vydržte. Tady si to takhle obeplávnem. A tamhle je náš ostrov, že jo? Jo. Já normálně natvrdo zkusím tam jít, normálně vemu tam spina. A zkusím to tam pořešit spinem, ten trash. To by se možná mohli, co vy na to? To by se možná mohli, co vy na to? Máme se tady nějaký ten. Alfa. A to bychom mohli vzít, zapadlo, když tak nad tím přemýšlím. OK, dívejte, já to udělám jinak. Já to tady teďka stříhnu a vrátím se za váma, jakmile se budeme vracet tam k nám dolů se spinem. Takže jo, zatím. Tak, já jsem zpátky s Eunemidy a jdeme se mrknout dneska tady na toho fešáckýho alfa žraloka. Já ještě si nebudu dávat ty. Pojď. Eunemidy by ho měla dát na hned, si myslím. Tak. Pojď. To je strašně pomalý ten spino v té vodě. Oproti tomu. Hele, já si asi dám ten vodní oblek. Ještě teďka nahoře. Tak. Au, na to zapomeň. Tak, hele. Jo, takže se musím takhle, že? Gratě, loutve, brejle. Tak. A jdeme na něj. Jdeme na něj. Tak. Tak, pojď. Já budem trpět asi na staminu, no. Tak šup. Umři, bráško, už. Jo, vidíte, tady je strašně jako špatná ta pohyblivost prostě toho spina, no. Vidíte, mě tady jede dozad gaming a já s tím prostě nic. Baryonyx, bacha, bacha, Baryonyx, musíme pryč. Musíme pryč, protože Baryonyx nám dá pod vodou jedničku. A to nechcem. Šup, pojď honem. Pojď honem, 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 honem. Tak, vyvedeme si ho pěkně nahoru. Ne, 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 pojď, pojď tady. Pojď. Co ty jsi zalevel tady jako? Vy můžete mi říct, co tady se teďka spawnu jako za hnusy? Když bych to chtěl, 145, kdybych to tady chtěl najít, tak to tady nenajdu. Tak, jdeme do vody. Kde je ten alfa? Kde je ta alfa? Tamhle. Tady je Alfič. On má prostě strašně špatnou pohyblivost, ten spin v té vodě. Tak pojď. On je takhle nadhodí ze spoda a dívejte, co to dělá, jo. Já se prostě za ním jako neotočí. Jdeme hloub, štere. No, koukejte. Koukejte tady toho balastu za mnou hnusnýho. A no, on je normálně takhle žduchá navrh, že? A dávají mi akorát prostě dozad gaming. A to mám strach, že to stejný bude. No pojď, pojďte tady. No, dívejte, jak on po mně jde. No, to je prostě ta pohyblivost je špatná u toho spina. Pojď tady. No, Korgiš je pod tou vodou, jo. To je úplně... Oproti tomu krokodýlovi je to teda 101. Pojď ale. Pojď sem.
Jo. To je jedno, jestli jdu se shiftem nebo bez, prostě. No, dívejte, on je takhle odžduchne a je to... Ne, teď jsou pode mnou ty manty, ne? Já ho ani nevidím. On odplave prostě radši pryč, jo. Ach jo. OK, tak pojď. Dějte, kam on plave, že jo, tam. To je jako, to je blbý, no. To je blbý a mám strach, že takhle to bude fungovat i s... I s tím. Bro, proč já takhle jsou těžké vidět u sebe... Co to je? Manty. No, dívejte, ona mě takhle vyhodí navrch prostě, jo, ta manta. To stejný mě udělá vlastně ten žralok tady, že jo. Jako asi nahitované je, no, ale... Jo. OK, no, teďka můžu jako takhle a... Zkusím jako kousat pod sebe, ale... Jo, dívejte, já prostě nedělám nic tlačítkama. Jenom stojím. Jo, budeme jenom stát a uvidíme, jestli je rozbijem. Tak, 1000 mant. Další manta. Je tady ta alfa pode mnou, to teda nevím, jestli dostává nebo ne. No, manty, 150, prostě. Já. Víte, má půlku HPček má. Protože prostě není schopen se trefit. No nic, to budeme muset udělat ještě malinko jinak, prostě. Ten Spino tady není dobrá varianta, prostě si myslím. Je, on je strašně pomalej, ale musíme si ho tam vzít jako tanka, no. Prosím tě, vylezeš už na to, dívej se, takhle nás řešej manty, jo. Mě chceš jako říct, že co? Myslím tě, healni se. Jo, z 9000 zápiček máme 4, jako. A toto má 517 damage, ten na ten Spino. To je jako... To je jako bída, no. Hele, 4000 HPček, OK. Pojď, já ti s tebou musím něco vyhodit, ty jsi neskutečně přetížený. Tak, ty se healuj, kámo. Hlavně, že v sobě máš 1000 masa, prostě. Tak. Přepal malinko. Ale stejně, opět se, jak je pomalej, to je... Prostě... Kde je ta alfa? Ale jako to, když už mě takhle rozhitovala, tak tu chci jako zežrat. Ne? Nebudem se kámošit, protože prostě proč? Další manta. Tak zabijem aspoň tady tu velrybu. No to jsem si teda myslel, že Spino budeš obratnější, jako. No, aby mě nezabila ona. Dívejte, jaký mě tady dávají najednou, teďka všichni přišli. Ty vole, ne, musíme pryč, já jsem tady zaseknutej. Halo. Halo, hro? Dělej, dělej, zabito, zabito. Zabito a plavem pryč. Zabito, zabito. Tak, zabil jsem nějakýho Megalonora 20. Tak, zabil jsem Ledichise. A dívejte. Prostě nevyplavu navrch. Ty vole, kolikátka to je? Ten špinavec, prostě ten level. Kolikátka ty se ještě zmetku? 50 a takhle mě jako tady trolíš, jo. Tak to... Tak to, dívejte, já to tady střihnu, nechám ho vyléčit a půjdeme po něm. Tak, jsem zpátky, Spina máme vyléčenýho. A jedem. To je 50 takový ušmudlanec a tak mě tady trápí, jako. To je fakt neskutečný. Máme 9000 HP, tak doufám, že s tím jako něco uděláme. Ach jo. Myslím tě, můžeš jít sem, už jsi taky dotrhaný, tak myslím tě, už pojdi.
No a to je špatný, jo, on mi dá takhle hit prostě a co já mám dělat? Takhle zkusím souvnout teďka, jo, on mě ale vyhodí na vrch, že? A zase jde po mně ze vším prostě, co má. To je s tím spinem, je to na hovno. Tak pojď sem. No, on mě jde. Já mu prostě nic nedělám, že jo, v tenhle ten moment, protože mě prostě jde do ocasu. No a když se jako zastavím. Pojď. No, přeplav mě. Ne, on mě takhle normálně mě vyhodí na vrch jako. 50 megalonodon, megalonodon a dívejte se, jaký já s tím mám problémy prostě. Kdyby to byla 50 ten, jak se to jmenuje? Kdyby to byla 50. Pojď, teď dostaneš. No ale zase, že jo, 2-3 kousnutí a je to fuč, jako, protože on není blbej taky, že? Pojď. No, ve vodě ho nedoženu. Ale už je nahitovaný, dobře, to bychom ho mohli dát. Pojď. Pojď. Jo, a dívejte, co to udělá, on se prostě otočí takhle do země a mě to úplně vykopne prostě z té vody ven. Ale úplně. No, zase, to je prostě. Pojď, stůj tady takhle. Tak, teď už budu jenom stát a jenom hryzat. To by mělo být v dosahu. Jo. Zás prostě 1000 mant a já nekoušu. Nevím proč. Nevím proč, ale prostě nekoušu. Je lak nebo co je? Já stojím, nemůžu nic dělat. Ne, já jsem tak těžký. Ale ne. Nejsem tak těžký, tak co je? Proč se nemůžu hejbat? Už. Tam je ta alfa, jde mu dodělat prostě, to je... No, je pravé, ten vodní svět není úplně vychytaný prostě. Tak, alfa megalonodon, konečně. Konečně jsme ho sundali. No ale já teda teďka plavu tamhle do toho našeho příbytku a já mám teda jako obrovský strach, že to bude jako špatný. Že tohle bude špatný a na to, aby jsme tam mohli tu 145 pořešit, tak budeme mohl potřebovat prostě jakoby jináčí zvířata, protože ten spin je úplně katastrofální, to můžete vidět sami jako. Dívejte, za prvý prostě plavání level 0 a za druhý jako ta jeho pohyblivost prostě. Je to nekomfortní, je to strašně nekomfortní, no. Hele, jediný, co mi na tomhle tom dílu dneska těší, je to, že jsme zabili toho alfa... Alfa žraloka, protože... to jsem ještě nikdy nezabíjel, vodní alfu. Bylo z ní něco, aspoň něco zajímavého. Maso. A velryba. Takže velrybu jsme taky sundali. Dívejte, jak on plave, to je úplně fuj. To je úplně hnus. To je úplně hnus ten spino. To prostě já budu muset asi vybrídit nějaký krokodýly na tohleto, nebo... Protože takhle jako... Chtěl jsem jít na mosa, bohužel já jako neoddělám ten balast, jo. Já prostě nepozabijím ty... to, co je tam potřeba pozabíjet a mám takový špatný pocit, jako zkusíme to tady v příštím díle s Eunemidy vybít, ale mám takový špatný pocit, že to jako, že to nebude dobrý. Že to prostě nebude dobrý. Je strašně nepohyblivý to zvíře, já si tam budu muset udělat ještě nějakou čestku, kam si vyhážeme věci. Ty, co jsem si na dnešek připravil, co to je? Další alfa megalodon. Pak jako můžu se pokusit, no kámo, ale... Můžu se pokusit, ale s největší pravděpodobností. Hele, prosím tě, hlavně mě dožduchej dolů. Já tady potřebuju tady do té naší koule. To je tady.
No, dej mě pokoj, prosím tě už, já už tady trpím, už je to tady. Doteď to bylo docela dobrý pod tou vodou, ale teď jak tady chce člověk něco udělat, tak to je... Boom. Vyskoč, jak nedostaneš úplně nějaký Kartágo největšího kalibru. No a my teda tady, co budeme muset udělat, je toho, že opravdu já tady budu muset tady ty naše čtyři celinky budeme muset rozestavět. Ty seš úplně k ničemu, holka. Tady pod tou vodou. Tak. Někdo mi tam dokonce psal, ať jakoby jedu na spinovi, jo, ale vidíte to sami, že to je prostě k ničemu. Tak, pod sem, já si tady budu muset udělat ještě škatulu. Budu tady muset nechat všechny věci, protože ten pan Spino prostě neuveze nic, ve vodě je pomalej otřesně. 120 dřeva. Tak, někdo mi radil, ať se senka dovedu bobra, to je docela dobrý plán. Tak, pod sem, tady senka si dáme zkažený maso. Tak, víčko, crafting, storage box. Jaj, tak aspoň, že toho alfu jsme zabili, no. Aspoň, že toho alfu a tu anglerfiška umřela na plesiosaura, super, paráda. Takže to, co jsme si tady celou dobu minule dělali, tak je teďka pryč. No hol, to budeme muset tady prostě rozestavět. Budou to takový trapnější díly, protože tady budeme stavět, ale nedá se nic dělat. Tady co, ty blbče, jak ty seš na tom s HPčkama? 6000 HPček, jako 3000 HP nám tady veme nějaký úplně ušmudlanec, to je hnus. Dobrá, dámy a pánové, dívejte, já to tady ukončím. Připravím se malinko na příště a budeme pokračovat. Takže jo, mějte se moc hezky, děkuju za ohlasy a nezapomínejte, G-Portal pořád nás sponzorují, kdo byste chtěl server, tak samozřejmě mrkněte. Takže jo, mějte se hezky, zatím zdarec.